Teď uvidíte v pár sekundách jenom všechno, co bude v sezóně 14. Spousta informací. Takže souhrn. Nový terén znamená nové cesty pro přepad v každé lajně. Nyní existují larvy z prázdnoty. Zlevový hráč se dá řídit do bitvy. Baron vypadá děsivý a prázdnota je všude. Pekelný žleb se zcela změní. Ve hře je spousta jejich předmětů. Někteří šampioni do žlebu přinášejí rivalitu a čistí pěstí odpor jiskry a ohňostroje. Pobrali jste to? Fajn. Pokud chcete veškeré podrobnosti, všechno Zabíráme v článku pod odkazem níže. Takže si to nastudujte, přátelé, a uvidíme se v lednu se začátkem sezóny 2024. Tak to je dobrý, jo. Se počkej, kamaráde. Kámo, s tím pigem se to nedá, já mám teleport, má ignite. Mně přijde, že to vlastně nemůžeš ani nikdy bát, protože to vždycky uvidí ta tureta, jak to běží, že jo. To není žádný moment překvapení, mi přijde. Z tohohle buffet je těžko někdo gankná, si myslím. Ale by bylo. Jsem ho vytradil, divi. Divi, už ho mám. Jak to, že nemám? To je jako silnější věc, nevím. To p***i, kámo, divi, co mi dělá. Ok, to je nehratelný, kámo. Co to má? Rectrix. Co to je, vole? Z něho 150 goldů se dám, bracho. Tak teď tě můj ne. On to flashne, kámo. A když ho naflashuju já? Děj se, mám ho. Ok, no. Dal jsem kill, ne? Dívej se na to. No tak to je dobrý, jo. Paráda, kámo. Vůbec nechápu, co udělal třeba skoro. Jo, to je, no. Ty vole, jsem naložil. Jak to jsem dost netrefil, mi řekni. Tak dal jsem mu docela, no. Trošku. Mámo, dívej se. Dio. Nakreslil jsem čáru. Byla škaredá. 2-7 boj se to potám, to pohodě. Možná ne, no, nevím. Dávám mu, bil ho. Kámo. Proč mě tak milujou, mi řekni. To je extrém, ty vole. Tady, už to tam kombím, dívej se. Oh, dal jsem 2 killy. Jsem dobrý, ne? Rabadon, teďka dáme, ne? A jsou hotovi, ti říkám. Jsou vyřízení, jak žádost. Tady máš. Umři, umře, dívej. To vstucne ještě. No. 1000. Pro boha živýho, hej. Tady ještě tu někdo umí hrát? Nebude mít 1000 smrtí? Vykoupej se tak. OK. Gang. Insane. Ty vole, už teď je to daleko lepší hra než ta minulá, hoši. Že co uděláme? A to vrací manu hodně, dívej se. Kámo. To vrátilo 200 mana, ne? Co OP. Strašně bídný částky, no. Oh. Já jsem to postavil, já jsem chtěl dát trochu jiný spely, kámo. Bum ho, dívej se. Už to trefuju, ne? I s pingem. To je borec ten idom. Tak, nevím co dělá, ale nestěžuju si. Oh. Okay.
Jdu. Máme, dívej. Dobrý, jo. Nevadí. Že co mu děláme? Dívej se. Co mu tady provádím? Bum. Insane. Ty vole, oni vidějí, nebo to tady je jako? Tak. Jsem ho vyřídil. Ale můžu se vymluvit na ping zase, že jo? Hora. Ale oba? Ah. Ja! Zabij! Zabij! Si kokos, nás rozběhli docela, no. Oh, oh. Prosím. Zbytečný Jarko. Sakra. To je zábava. A sakra. To pí... Hej, proč on naportil na to, a pak naportil na mě ještě Erkem? Je pošahanej. Okej, okay, hodíme po něm černou díru. A je po něm, dívej se. Je tak satisfying, jak to vybouchne, ne, po té chvíli. Asi se to dá vykantrovat zóny, jema, no. Byl asi jediný, čím se to dá nějak dožnout, ne? Podle mě. Dobré. Zrovna je tady tank item, ale mě tady někdo psal, že to pak ještě, že to tak nemá být, nebo co, že to nakonec nebude tank item, ale já nevím, no. Počkej. Zdrhám. Čo, prdele, bro. Já mám se jak bránit, kamaráde. Půlveně Heralda. Ajajajajaj. Ty vole, nás dostali, jo. Ty vole. Oh. Hezky. OK, no. Nějací vysazení, ne, na mě. Proč tomu všichni říkají Huawei? To někdo tomu tak řekl, nebo co? To je kvůli těm lagům, no, který byli. Něco vám použít, ne? Hotovej. To je Darius. To je k***tna. Hej, dile. Co je? Není problém s tímhle, kamaráde. Úplně. Já jsem jí netrefil! Mě posl***. Já jsem netrefil jedinej spell, do píči. A věřím, že bych je trefil, kdybych neměl vysi ping. To bylo fakt close. Nic to se bylo. Vedle. Všecko vedle, bro, nějak se mi zdá, dáváme. Kámo, já nemůžu strefit prostě přes ten ping. To je jasný. To je tím pingem, no. Au. Mami. Ty vole. To byla vypínačka. Jako většinu damage možná dala Serafín, nevím. Když ona je support spíš, že? To jsem dal možná já ten damage, wow. Ničíme to vrdivě. Počkej, tady je taky bůh ještě jeden, ty vole. To je neuvěřitelný. Počkej, co to bylo, kámo?
Počkej, aha. A, tak dobré, nevadí, no. Já se děje. Vej byl člen nějakého chrámu, kde se umělci nadaní magií učili, jak tyhle dva elementy propojit, jenže on byl trochu jináčí a nikdo mu tam nerozuměl od do doby, když se v chrámu ukryl džin a stal se členem. Ten jediný mu rozuměl, ale po nějakém čase ten chrám vystřílel a Hvejovi z té zrady jebl. Ale teď on je nějaký jebnutý, jako je točko. Je jebnutý, jako všichni artisti, že jo. Já kombím nějak přezeď tady, ne? Nebo nejde? Kudy jde ta Aška, vole? Bum! A mi vyflašovala všechny spely, kámo. Jí zabilo v podstatě jenom R-ko. To je různý bomby. Netrefil jsem zase R-ko. Tak bolí, kámo. Trvá různý damage to R-ko, když se netrefíš, tak to zamrzí docela, no. 120 AP, kámo. To se vyplatí koupit radši tohle, ne už. To už tohle to dává bariéru jakousi. Už ten malej. Akorát to má 60 sekund kůlem a tohle má 30, aha. Tak to je drsný, ne? To je malý bančí. Tak jdu tam dělat bordel. Ty vole. Trefil jsem tam někoho. Bum. Nic, co by neudělal žádný jiný čem tady to, že jo. Skvěle, ten buff je docela silný. Měl by je docela těžký ho zabít solo. No, jako damage nedává moc. Mám ten solo, že jo, tak. A když zabiju, tak dostanou všichni moji spoluhráči, že jo. Teď nikdo nemá blůčku. Okej, okay, a teď ho mají všichni, vidíš to? Crazy. Už se nebudeme hádat o buffy, už budeme mít všichni. Okej, okay, to jsem myslel. Zajímavý, že mě přitáhli přes banší, vole. Ten Darius, že? Mě přitáhli přes banší, viděli jste to? Že jo? No, právě si one-shotnul TFK jen ultinou, co dává AOE slow. No jako ne one-shotnul úplně, trefil jsem ještě jiný spell, ale jako víceméně ono. Je to tak, no. Je to hodně silný to účko, kámo. Účko s kvíši čempům dává one-shot jenom, jenom tu R-ko třeba. Čekej. To bylo QR tady to, no. Ale to R by ho asi zabilo taky samotný. Asi jo, kámo. Zvláštní čempu. Si mi z toho bouchne hlava, kámo. Ale už chápu snad všechny jeho ability, no. Chci ten fear, co má mi přijde takovej z... nevím. Nic moc. To Ečko, E plus E, jako dvě Ečka po sobě, jsou asi nejsilnější. Pak QQ, nebo QE. A ty support ability jsou takový, že... ta jedna se ti doplňuje manu, je dobrá, no. A pak to je prostě tak, já nevím, no. Přijím, že má 4 silné ability. Plus Erko samozřejmě, takže 5 silných ability. Zbytek jsou takový... takový do počtu, no. Asi, nevím, takový první dojem mám. 100. 40k damage, To balím na PB, ten pink je nechutný. Okej, okay, co to je tady to tohle cto? To je na midu? Ty vole, dívej se, tady ten tribuš, co je prostě za botem jakoby horním, tak tady je teďka otevřený prostor, ne? Tam může jungler má projít a jít gank bot. Se starým jsem s novým. Přivítejte sezónu 2024. Podíváme se na docela dost změn od úprav terénu po nové příšery a předměty. Jste připraveni zjistit, co se chystá? Tak pojďme na to. Jo. Oni jste udělali takovou trochu void mapu, že? Jsem už viděl ten první trailer minutový. A je to takový jak to říct? Nachystaný na Void event asi, nevím. Kapa. A tohle to je teda zvláštní, jo. Že tady nebude průchod, jakoby. Jelajna, ty zdi jsou jiné. A podívejte se na... Co to je? To má tvoje máma nad tím, nad vagínou, no, tady to.
Takhle takovou. Tohle, co ví je teď uprostřed řeky? To bude znamenat ošemetnější přepadovou cestu z džungle, takže se vaši horní lajnaři mohou soustředit víc na protivníka v lajně, než na hledové džunglery. Změny v terénu... Si vole, ten buš tam je úplně, ale jako... Třeba ve středové. Křoví je teď dál od lajny a zdi jsme upravili na červené i modré strany. Ta mapa je větší, jakoby ne? Dívej se, jak ta Luxka je malá oproti té mapě, ne? By mělo být obecně trochu bezpečnější hrát ve středové lajně s celou řadou šampionů. Zejména za ty mágy s nulovým sprintem. Když už je řeč o bezpečí, změnili jsme i stěny naproti Baronovi a Dračí jámě, aby byl trochu To je kde tady to? To je v Riveru u draka? Bezpečnější přechod mezi lajnami skrz džungli. To je na botu. A nakonec ve spodní lajně je nová přepadová cesta na červené straně. Nová přepadová cesta, paráda. Křoví jsme navíc přesunuli doprostřed řeky, aby mohli... Tady vždycky bude křoví, tady ten malý buš a tady tam ten úplně odstranili, ne? Ty vole. Oba týmy rozumějí bojovat o kontrolu nad výhledem. Trochu života tam dole. Nové cesty v džungli nejsou to jediné, na co byste... To je moje vajco po ránu. ...se měli v této sezóně zaměřit. Do žlebu si našla cestu nová příšera z prázdnoty. Během rané fáze se v Baronově jámě nyní zrodí tábor se třemi larvami z prázdnoty. Když na larvu zautočíte, přidají se k boji menší roztoči z prázdnoty. Po zabití jedné z roztoči získáte permanentní buff pro celý tým, který způsobí postupné poškození při útoku na věže. S každou poraženou larvou bude tento buff čím dál silnější. Po zabití prvních tří larev se po pár minutách objeví další tři. Když se vašemu týmu podaří zabít všech šest, odemknete si maximální buff. Když zaútočíte na věž, aplikujete postupné poškození a navíc vyvoláte pár vlastních roztočů z prázdnoty, kteří vám pomohou zničit. Roztočit, že se někam. Postupný tábor. Nejde tu o všechno nebo nic. To je poser. Ve 14. minutě zbývající larvy zmizí. A to dává jen pušovat. Ve 14. minutě zmizí. A do hry vstoupí oblíbený žlebový herald se svěžím novým vzhledem. Možná se tak narodil. Ty vole. Možná je to nechutně odporný vliv prázdnoty, ze které pochází. Pokud Heralda zabijete, můžete ho vyvolat jako předtím, aby pochodoval lajnou a ničil věže. A nebo na něj může libovolný člen vašeho týmu naskočit a zahrát si na vyvolávačů vlek. Může řádění příšery řídit jako bojové sáně. Když takhle s Heraldem vrazíte do... Cože? Věže, způsobíte poškození navíc. A když vlítnete do nepřátelských šampionů, poškodíte je a vyhodíte do vzduchu. Při srážce s terénem či věží řidič odskočí a schopnost řídit příšeru spustí přebíjecí dobu. Ta se resetuje, když vrazíte do věže, ale při nárazu do zdi je delší. Všichni nastupovat na demoční vlak jménem Herald. A teď si řekneme o... Co to bylo? Vole, Daddy je tady. Tačka je doma. Baron Nashor, žlebový tyran z prázdnoty, se vrací a je drsnější než kdy dřív. Když vstoupí do hry, tak to... Tak mu dejte lore nějaký. Poznáte. Když se Baron objeví, nabíde jedné... Vypadá hustě docela, no. A má tři hlavy teďka. A má víc ručiček. Když se Baron objeví, nabíde jedné ze tří podob. Každá podoba poskytuje stejný klasický... On má tři podoby. Baron teďka má tři podoby. ...klasický buff, ale mění způsob jeho boje a určuje tvar jeho jámy. Ale počkat, to není vše. Po Baronově příchodu se po mapě začne šířit vliv prázdnoty. Já se už chystám na to MMOčko, aby se naučil jakoby zabíjet Barona, tak to potřebuješ na každého Barona jinou taktiku. Ty, který nakazí říčního kraba, pařezáče a strážce temnou silou. Říční krab z prázdnoty bude tankovitější a bude těžší ho zabít. Po smrti vydá tankovitější a obrovský výboj jako věštců v květ a odhalí všechny nepřátelské šampiony a totemy ve velké oblasti. To jste určitě nečekali. Sejmutí červeného a modrého buffu z prázdnoty vyžaduje také trochu víc síly, ale na Ty vole, to budu rád ve dvou, ne? Ty kokos. Atku poskytnou buff každému členu týmu, který bude právě naživu. Ty vole, já zabiju nějaký jungle camp v té nové jungle, třeba solo, takže nebo? Už žádné rvačky o to, kdo získá modrý buff, jasné? Jasné? Každýmu členu týmu to dá buff, ty vole. Už žádné rvačky o to, kdo získá modrý buff. To je crazy, ne, trošku. Když je řeč o supernových buffech, podíváme se na pekelný žleb. Všechny verze živelného žlebu jsou osvěžené, aby se přizpůsobily novému základnímu terénu a horský žleb přišel o pár zdí, které se tam tak úplně nehodily. Pekelný žleb jsme však změnili úplně. Záběry ze hry ještě nemáme tak docela hotové, takže si to představte takhle. Namísto spálené krajiny bude pekelný žleb po celé mapě trousit pekelné uhlíky. Když tyto uhlíky seberete, získáte malý bonus k rychlosti pohybu a k atributům. Po smrti polovina nazbíraných uhlíků vybouchne, takže si je budou moc vzít ostatní. Vy už je stejně potřebovat nebudete, že ne? Uhlíky, tak jo no. Stejně dáme jako dýmku letech, jsme to sezóně s uhlíkama. Jakože hodně předmětů. Za prvé, mytické předměty jsou pryč. Fuč, puf. Míst. Paráda, výborně. Co to je? To nich přidáme. Co to je? Cíle, to je krauna, ne? A zbytek nevím. Odebereme a aktualizujeme řadu předmětů pro několik tříd šampionů. Mágové, zabijáci, tankové, posilovači, bojovníci a střelci, ti všichni...
jsou posilovači bruzři. Vidí docela dost změn, když si vezmu výbavu pro tuto sezónu. Například nový nával bouře pro zabijáky se silou schopností a nárazové mágy, kteří chtějí nepřítele opravdu šokovat. Navíc jsme přepracovali podpůrné úkolové předměty. Podpory teď mají jeden předmět, který... Posilovači jsou Enchant 3? Aha, co je tohle? Neposlouchal. Navíc jsme přepracovali podpůrné úkolové předměty. Podpory teď mají jeden předmět, který si berou na začátku zápasu s minimálními atributy. S ním získáváte zlaťáky za to, že popravujete poskoky všeho druhu za fixní částku, nebo trefujete nepřátelské šampiony schopnostmi či útoky. Na prostřední úrovni si odemknete doplňující se totemy jako předtím. A na finální úrovni si vyberete mezi několika vylepšenými předměty podle stylu hry. Ať už chcete chránit svého tahouna nebo spíš agresivnější podpůrnou taktiku, budete spokojení. Zatímco budete pobíhat po nové mapě s novými příšerami a novými předměty, měli byste si dávat pozor na starou řevnivost. Přidali jsme pár úkolů pro šampiony, které se... Co je řevnivost? Stará řevnivost? ...v jiném zápasu. Když porazíte úkolového rivala v nepřátelském týmu, získáte maličký buff. Ten sice nebude mít výrazný dopad na zápas, ale je to hezká odměna pro hráče za Renektony, kteří to konečně nandají na Susovi. Řada... A, to se budou jakoby mini... mini questy, mini duely lorovi. To je tank item teďka. Not bad. To můžu stavět na Lísina. Na Jarvana, na všecko. Let's go. Tento cíl zahrnuje spoustu výše zmíněných úprav a menší změny, jako je zjednodušený jazyk popisků. Rovněž chceme, aby vám prostě bylo ve žlebu lépe. Když se zaposloucháte, možná si všimnete, že se hudba během zápasu mění podle toho, kde jste, nebo co děláte. Paráda. Takže nebudu se, takže budu ani moc poslouchat jako lolkovou hudbu ve hře. Okay. To už ve hře, když za Dianu zabiješ Leonu, tak dostaneš 5 goldů navíc. Jeden gold, ne? A to už oddělali stejně, myslím, že. Nebo Zira, že, ne, že Leona dávala o jeden damage, ne, jak to bylo? Když byli v týmu nějak Leona a Zira, tak té Ziře jako by se ty kytky nějak zvětšovaly trošku. Jako, protože sluníčko působí na kytičky, že jo. A podobné věci tam byly. Já jsem na to dělal video, kde to máte, jsem o tom mluvil už někdy před 5 rokama, jak jsou ty easter eggy, že jo. Tak všechny tady ty mini interakce, které už tam, většina z nich už tam ani není, no, v té hře, myslím, že. Je libo bosovská hudba pro barona? A nyní můžete oslavovat či truchlit se svými spoluhráči v jazyce, kterému rozumí každý. Ťuknutí pěstí. Jo, to byla spousta informací. Takže souhrn. Nový terén znamená nové cesty pro přepad v každé lajně. Nyní existují larvy z prázdnoty. Žlebový hrál se dá řídit do bitvy. Baron vypadá děsivý a prázdnota je všude. Pekelný žleb se zcela změní. Ve hře je spousta nových předmětů. Někteří šampioni do žlebu přinášejí rivalitu a těchnutí pěstí odpolí jiskry a ohňostroje. Pobrali jste to? Fajn. Pokud chcete veškeré podrobnosti, všechno zabíráme v článku pod odkazem níže. Takže si to nastudujte, přátelé, a uvidíme se v lednu se začátkem sezóny 2024. Tak to je dobrý, jo. Jestli se vám videa líbí, tak nezapomeňte na like, komentář a odběr. Opravdu to nesmírně pomáhá. Díky.